Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh, no.
Okay.
Včera jsme se bavili o tom, že měl. Včera se.
就是。
A oni. Thank you.
Gracias.
Hello, hello. No. Por favor, te servís, vais a estar ahí. Vais a estar Thank you.
Daj se, ty vole, daj se. To je prostě. Thank you.
Tak já mesku, jo? Rozhodčí nepíská. Rozhodčí dává jenom napomenutí. Ty krávo, tak to já má rudá, vole. To je žlutá. Tak to jo.
Abych mohl tak už jdu domů, ty fakt hrozně fotbal. Napomenutí, pane rozhodčí. Dobře, hej! A
Musíme najít trenéra, který umí anglicky, francouzsky, španělsky. To ještě řekl španělské, francouzské, anglické. Yeah.
Napomeň ho rozhodčí, napomeň. Sleduj to!
Rozhodčí nastupuje na 4 minuty. Nechceš míč, vole, dvakrát to dostaneš, dvakrát to ztratíš, vole.
Kolik mi bylo předučení? Kašpara. Co to je tohle? To jsou... Судьи попал в кончик утканий за столом. Ну, а это... Ля-ля-ля, так это все все. Это жули. Ты то пердели, но? Я? Я буду споругать, так вот ты споругать. Я, але минут...